Ty vole. Welcome here, bitches. Nějakou podpultovku? Na tomhle místě už jsme byli několikrát, už jsme ve vlogu navštívili. Každopádně ještě jsme se neukázali vlastně, jak to tady začalo, když to kluci převzali, nebo jak to vypadalo, když to kluci převzali. Když mám všechno natočený, ukážem vám v tomhletom, tak se tomu říká asi úplně vlog, ale spíš takový jako mini dokumentík, ano, kterýho se bohužel neúčastní jeden člověk, kterýho Tady jsem ho dobře, nebo tak se to dá taky popsat. Každopádně já to převezmu z pozice režisérský tentokrát, nebo jak to říct, nebude to Dominik a budu se ptát spíš Honzy na otázky a mezi tím tam budou lítat krásný, sentimentální prostě ty věci, které se staly, jak to tady probíhalo, ten progres a tak. Nádhera, všichni ready, všichni připravení, děkuji moc. Jak ten prostor vypadal, když jste to poprvé vlastně přijmuli, protože úplně jinak to vypadá teďko vlastně, nebo úplně jinak je to konstruovaný teďko. Jako úplně jinak, jenom se to přemalovalo. Vlastně, když jsme ho přebrali, tak dveře byly šedivý a zdi byly světle modrý. A tady vlastně je to ještě naznačený na zemi, tak byla místnost takhle, která vlastně absolutně netuším, k čemu sloužila. Byla tady prostě takhle vložená doprostřed místnosti a byl takhle se to musel obcházet, aby se jako někam dostal, že nevím. Dali jsme ji pryč, vyborali jsme to během jednoho odpoledne, naložili do dodávky a frajerům na Vršovice do nějakého toho sběrného dvora. Jsme jim to tam vykládali, jeden cígoš nás tam úplně popoháněl, protože jsme měli 5 minut do zavíračky. Pult byl vlastně tady, takhle týpek byl zašitej vlastně tady. A takhle v rohu prostě seděl a sil, jakože hello guys. OK, a co jste všechno vymalovali teda? Ale úplně všechno, všechno bílým, tady to bylo modrý, tohle bylo modrý, celý všechno bylo modrý. Jediný strop jsme přemalovávali tak na půl, protože tam byly jako fleky, tohle bylo celý modrý, tady tyhle všechny stěny. Úplně všechno, co je bílý, tak bylo modrý, kámo. Dělali jsme to třeba fakt na 4krát jsme to přemalovávali, protože ta barva byla úplně nejc skurvená. Byla to nějaká taková, prostě, že to bylo lesklý a ta barva se vůbec na to nechytala. Jako nejsme malíři, že jsme možná koupili špatnou barvu, ale když máš v sobě 4 brownies, tak je to těžké. Každopádně řekni nám spíš prostě, kde jsme, na jakém místě, kde to vůbec je, tady ta prodejna a jak k tomu přezdíváte, to je asi hlavní. Jsme na prodejně, na nový Freshweed prodejně ve Vršovicích, Tolstého 7. My tomu přezdíváme Frešovice, bych řekl. Yes. Freshweed, Frešovice, Vršovice. Právě jsme se přesunuli do skladu, protože přišel zákazník. Samozřejmě, stejně blbý nápad, že jo, samozřejmě, protože vždycky máme tak 20 vteřin, než přijde další zákazník, takže prostě jako tady natáčet nějaký blok je skoro blbost, takže to stejně bude asi místo tady. Každopádně mě by zajímalo, komu jak vůbec dlouho trvalo, že se tohle dělali, jako když jste to převzali? Potřebuji kalendář, protože mý časové preference a dimenze jsou občas kámo jiný, jak všichni víme. Proč? Ty hodně medicíny, mi lékaři předepisují. Poslední týden v říjnu a 2 týdny jsme tady, 2 nebo 3 týdny, tak jsme everyday tady dávali dokupy, nějaký rekonstrukce, menší vlastníma silama, s klukama, s Váďou Bořkem a Pafim, který tady právě teďka kasíruje toho fréra. Bylo to tady v šíleném stavu. Prostor, kdo tady byl předtím, myslím, že se jmenoval ten týpek, byl tady hodně dlouho. A nevím, co se stalo, ale už tady prostě nějakou dobu nebyl, ten prostor byl opuštěný, byl zavřený. No, slyšeli jsme nějaký prostě fámy, které potřebujeme rozšiřovat dál. Yes. Tak bych to můžu takhle říct. Yes. Ale počkej, já jsem jenom chtěl říct, že ten týpek tady nechal opuštěný a my jsme dělali prostě po něm rekonstrukce, jak jsme to tady vybourávali jsme jednu místnostku, přemalovávali a tak dále. Jak to bude otevřeno? Jak to plánujete jako otevíračku a takhle? Hele, otvíračka je teďka 11 až 21, od pondělí do neděle. A uvidíme, jak to půjde, zatím to vypadá dobře a když se budou plnit cíle, které se mají plnit. Takže cílem mít otevřeno ideálně non-stop, ale samozřejmě... Ty piče, to bylo hodně krytý, jako trávu non-stop, kámo. Furt ten to rozsvícený více fresh. Ale to bude záležet na zákaznících, když budou nějaký lidi, kteří budou chodit i ve 4:20 ráno pro nový shit, tak my budeme ready. Ta hlavní otázka je, co tady ještě chcete udělat? Co by tady mělo být? Jako asi nejspíš mě zajímalo i tady to místečko, protože tady je takový prázdný. Takže co tady plánuješ, nějaký nápady, klidně každý může mít jeden.
Ale my ještě budeme přenášet pult, že tady bude modrý pult místo bílého, Okay. aby prostě se trošku stmavila ten prostor. Chceme sem dát lednici, na léto prostě nějaký drinčíky. Asi bude tady. Uvidíme, jak jsem ještě fitne, ono se to ještě vyvíjí vlastně za pochodu, je to otevření teprve měsíc, takže zkoušíme, jak ty lidi na to reagují. To jak čtvrt roku, ty vole. No jasně, jak ty lidi na to reagují, co dělají. Chtěli bychom nějaký T-board, takový světelný prostě LED panel, jako je třeba v iStylu, jak tam mají ty iPhony, tak bychom chtěli dát nějaký naše vapy. Nějaký obrázky třeba vytištěných gummies, ten content tady do té televize bychom chtěli ještě upravit. To nám asi dejte vědět, jako co by se vám tam líbilo a samozřejmě ta stripterská tyč tady bude. Nějakou výstavu květů a to, no. Stripterská tyč. Točíš už? Další minuta, další objednávka, další zákazník, další spokojený zákazník, další fresh Děkujeme člověk. slečně, ceníme fakt, že sem chodíte. Upřímně jsem nečekal, že sem bude chodit tolik lidí. Docela se to rozjíždí, snažíme se i všem vyhovět. Jeden pán říkal, že třeba bychom chtěli, nebo že by chtěl, ať seženem celulozový papery, tak jsem běžel Ty jsem měl tak dvakrát, byly dobrý. a sehnal celulozový papery, kámo. Je, Jako jste tady super. to je docela heavy. To je tak, když chceš vidět, co hulíš. Jo, no. Poslední jako taková otázka, která mě zajímá. Když jste, a jak je to dlouhý vlastně Fresh Feed, ani nejí 2 roky, ne? Nakonec ledna 22 se to spustilo. No takže vlastně 2 roky, 2 prodejny, takže trošku možná i navádím, ale spíš to jsou nějaký plány na Že příští rok. Další roky, další prodejny. Tak 2024? Na 2024 hele, přemýšlíme nad asi víc prodejen, to celkově se nějak ustálit a vlastně doladit veškerou naší produktovou řadu, aby byla prostě tak, jak si představujeme. A doufám, že naši zákazníci budou dál spokojení. A tohle, kámo, celkově přemýšlím, jaký jsou plány na 24, protože pro mě ještě neskončilo 23 a nevědomuji si, že tady vůbec bude nějaký 24. Ale teďka celkově nad tím vlastně přemýšlím, jaký jsou plány, kam to bude směřovat, kam se budeme dál prostě posouvat, jak rychle to půjde, co se bude dít, takže je to teďka takový dosti náročný, jak všichni víme, ale bez toho by to nebyla ta správná jízda, ta správná sranda. Kámo, To tady bylo, kámo, to je docela cool. a jde to nebo ne? Tady to zmáčkneš. Kde? Pavko ve Fresh Feedu. Na cestu. Krásná kombinace. Přeju všem co nejvíc do nového roku a doufám, že se vidíme a že budeme hulit společně ještě víc trávy, bro. Až už to kurva zlegalizujou do píči.